Nevypadá to, že máme více možností. Dobře. Pane bože, co to bylo? Ježíši Kriste. Fuj, taj byl. Pane bože. Bylo horší než ty ve sprše. A to no už je co říct. Ty mě šmíruješ ve sprše? Co? Co? Jo. Hele, co? Kdo mluvil o sprše? Ty jeden mrňavej. No, tudy asi cesta nepovede, ta páka nejde zmáčknout. A ta horší zpráva je ta, že se za náma zavřeli dveře. No to, ne! Ne, jak se takhle dostaneme ven? A to jenom díky tobě, Dume. Volker si Xy. No dovol? Jo, to ty jsi mě do tohohle zatáhl. Já jsem to věděl hned, že s tebou nemám nikam chodit. No tak, to jsi teda vážně přehnal. Ne, nebij mě. Co ty komu nemělat jako? No, vypadá to, že tady asi umřem hlady. A jediný, co tady bude k snědku, budeš asi ty. Ne? Mě to líto, Dume, musí se ze mě stát kanibal. Ne, ani nad tím, neuvažuj nad tím. Hop! Ne, hele, tamhle je cesta. Ne, mě. Počkej. Jo, to bude lepší řešení než tě jít. Tý sprše si moc teda chutně nevypadal. Počkej doma, jestli se tady vůbec dostanem. No? Tak běž první, když ti je tak do smíchu. Nemám z toho dobrý pocit. Au, moje řička. Jo. To tě naučí. Jsem hnězda doma Walker se Xy. Proklínám tě. Tak si to tam užij. Počkej. Vrať se. Já jsem to takhle myslel. Nebudu mít co jíst. No tak já za tebou běžím, protože ty bys si bez mě nepřežil ani minutu. Au. Jo. Au. Pitomé šípy. To je pocit dívat se, jak druhý trpí. Fakt skvělý pocit. Co to je? Jsou tady nějaký divný klikáky, co to je? Ve dvou to jde vždycky lépe. To jsme právě poznali. Ale nějaká krabice. Jídlo, vem to všechno. Rychle. Ty jsi mi to sežral. Doufám, že to je všechno. Taková škoda to tady nechat. Podle té barvy to není sice moc čerstvé, ale určitě se to dá jíst. Snad jo. Ale nějaký schody. Wow. Tak na to si já netroufám. Prosím, Dume, jen dík. Zkusím pomačkat všechny ty páčky, snad to něco udělá. Hlavně tam prosím tě nespadni. Co bych pak jet? Dík, no. A ono nic. Divné. Jseš si jistý? No. Nevím, třeba jsem se spletl, třeba to nejsou dveře. Ach jo, tak jdem dál. Snad tady něco najdem. Stejně zvláštní. A co by to tady asi bylo? K čemu jsou tu ty čísla? Divné. Kašleme na to. Jo, tady je další cesta. No jo? Jdi napřed. Ty brjo. To je pěkná. To jsem tady doopravdy nečekal. Wow. Ale Dume, tady jsou nějaký dveře. Ale nikde žádná páka, nic. Kašlem na ně, jdeme dál. Dobře. Páni. Wow. Je to tu všechno porostlé. Nějakým hnusem.
Co je sakra tohle? Počkej. Co? Co zpravit? Co zpravit prolet? Nic, šla prosím teda ten pressure plate. Jo, zůstaň na něm, jsou tady ty dveře a otevíraj se. Jo? Super. Mm. Ale nic tady není, jenom tři torče. Mm. Tak pojď zpátky. Počkej. Je tady na, na dveřma je nějaká cedulka s číslem 10. 10? No, nic víc. Jenom 10. No jasně, číslo 10, že mi to nenapadlo. No jo. Číslo 10. A co to jako symbolizuje? No, není to něco z té pohádky? 10 trpaslíků? 10 trpaslíků? No. Co by to tady mělo společného s trpaslíkama? Já nevím, tak nikdy nevíš, co tady může žít. Hmm, to možná jo. 10, no, co s desítkou? Všech 10 pak už jsem zmáčknul, tak... No, to je blbost. Hm. To je jedno, jdem dál, tady to nějak pokračuje. Hmm. Wow. Je yeah, láva. Oh. Hmm. Nechceš se jí ty koupat? Ne, díky. Aha. Zas tak strašně na to nejsem. Oh, že prešel pejty vedle sebe, to vypadá zlověstně. Radši jdi napřed, buď tě krejt ze zadu. Prázdná místnost, co se může stát? Sakra. Ou. Co jsi to zase prolet? Na co jsi šahal? Na nic jsem nešahal. To samo. No. Co to je? To vypadá jako nějaký labirint. Tady to nikam nevede. Je tady láva, možná se máme zkusit potopit. No, jistě. Co vás v té škole učí, pro boha? Wow. Hele, další číslo. 9. Možná se to odpočítává nějak. 10, 9. Třeba to jsou minuty do konce našeho života. No sakra. To bychom si asi měli pospíšit. Nebo jít zpátky, dokud ještě můžeme. Nebo už nemůžeme, je přeci zavřené. Je přeci zavřeno. Tady to nějak pokračuje. Tak Black City nás odsaď vyvedeš. Neboj se, já mám na tady ty budiště hlavu. Fuj. Jo, vidíš to. Našel jsem to, jsem dobrý. No ty brďo. No. Fuj, to je horko. Strašné vedro. Co to je? Teď. Hmm. Co to je? Tady to. Hele, Berna. Nějaký kuličky. Yeah, kuličky. Už no, jíst se to nedá. A co s nima? Házet se to taky nedá. No jasně, že by to nenapadlo. Led, koule a cíle. Metana, no jasně, zahrajeme si metanou. Jaká smetana? Kde? Metana. Neznáš metanou? Metana? No jistě. Hodíš takový velký puk na led a musíš se s ním snažit trefit co nejblíže ke středu cíle. Jo, metana. Jo, ke středu cíle. No jo. To jsem hrál závodně, proč je to třeřek? No jo. Jsem ti hrál turné metanou, prosím tě. No. Takže máme asi tam to trefit? Já nevím, jak to tam nahážem, snad se něco stane. A nic. Není strach, já jsem mistr metaný. Ou. Tam se to vysunulo. Co další dvě polička. Slyšel jsi to? Co to sakra bylo? Slyšel. Ale já to nebyl. Ne? Co to sakra bylo? Hele, další číslo. No teda.
No jo. Číslo 2. Číslo 2. 10, 9, 2. Bude zajímavé. Kam dál? Hele, pressure plate. Co to? Je. Něco se nám tady vysunulo. Stoj na tom, zkusím to přeskákat a pojat se na druhou stranu. Třeba tam najdu pomoc. Já. Ne. Já hořím. Au, au, au. Au. Au, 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 au. Pane bože, co tam vyvádíš? Dobrý. Vůbec nechápu, jak se to mohlo stát. Dobrý, můžeš slíst. Pokračuje to tady. No? No super. A jak se tam dostanu asi já? Počkej, něco mě napadlo. Jo. Jak jsi to udělal? No víš, jsem dobrý, já ti to říkám furt. Vidíš, takhle to dělají profesionálové. Co to je? Hele, Berna. No, jo, Lukáš, proto se bude určitě hodit. Co s ním má? Napadá mě jeden takový, no. No, nebudu to radši zkoušet. Tu má. No. Mám? Ne. Neboj. Jo, to se tam mě baví. Zničíme všechny ty obrazy. Jsou stejně hnusné. Třeba za ním bude nějaká cesta. Slyšel to? Co? To zase bylo? No to snad je další číslo. 4. No jo. 10, 9, 2, 4. Já jdu zbrat ty obrazy. To škola tady nechat. No to jo. 10, 9, 2, 4. Poslední číslo. Poslední číslo co? Možná bude něco za těmi obrazama. Nejspíš jo. No co jinak by tady si bylo 6 obrazů, že? Tak, tak. To asi nic. Nějaká zrada tady tohle to. To je nějaká zrada. Možná to není nic podstatného. Nejspíš ne. Jdeme dál. Akvárko, podívej. Vždycky jsem ti sliboval, že tě do nějakého vezmu. Mohli by tam plavat aspoň delfíni. To. Na starém chrámu. Delfíni. O, sprchy. Super. Aha, my se růme, už to fakt potřebuje. Fuj. Co to je? No, nepáš důlpa. Vy seš dobytek důme, fuj. No dovol. Fuj. Teď smrdím ještě hůř jak ty. Co to? Jsi nějaké bludiště. Je, bludiště, ty mám rád. No, skvělé bludiště. No, a tady je to zavřené. To je zvláštní. Je se mohli aspoň umět lozit po těch tyčkách. Já jsem viděl, že se nám někdy ten hasičský výcvik bude hodit. Já to umím i tak. Já jsem totiž z opic. Já jsem se vyvinul z opice.